pamatujte, že důvěra je velmi křehká. Proto usilujte, aby cílem vašeho společného života zůstala čistá a obětavá láska. Té si vaší a chraňte. Dalším životem půjdete společně, a to věrně, dobrém i ve zlém. Jsem na vás pyšný, jsem vděčná, že dnes zde stojíte po mém boku. Opravdu si mnouček nemůže přát lepší babičku než si tu.